Právě skončila písnička Na přání pro Olgu a my už tady u nás ve studiu vítáme Miráje. Dobrý den. Konečně využijeme naplno tu naši širokou sedačku, konečně se zaplnila, 4 členové kapely. Jsme rádi, že jste všichni přišli. Jak se máte, pánové? Výborně. Výborně, výborně. Dobrý den. Krásný den. Začínal brzy ten den. Začal brzy, docela dost brzy, no, asi o 3:30 ráno, protože jsme měli spoustu veselých aktivit. Ale i tak vypadáte plný energie a s krásnou náladou. Jo, jsme. My dneska budeme probírat všechny zásadní věci, nová deska, nové singly, videoklipy, cestování, je toho zkrátka hodně, budeme se taky ptát, kdo z vás je nejlínější v kapele. Kdo naopak je největší? Proč se všichni podívali na sebe? Já jsem se postupně díval. Zkrátka je toho před náma hodně. Navíc, zahrajete naživo? Můžeme se na to spolehnout? 100%. Skvělý. Tak to se těšíme. Takže to je příslib na další minuty. Budeme rádi, když s námi zůstanete. Našimi hosty bude kapela Miraj. Za chvilku jsme zpátky. A my si jdeme s nima povídat o jejich novém albu. No, to album tady máme dokonce. Tak pánové, to je čerstvá věc. Vyšlo to v pátek. I když na Spotify to bylo trošku dřív, jsem zaregistroval, je to tak? 24. září, což znamená... 3 dny. Úterý? To bylo Spotify. To bylo Spotify, nikde jinde, exkluzivně. Aha. A potom v pátek bylo úplně všechno. Že? Všechny další streamingy a taky vlastně fyzicky jsme to dodali našim core fans. Ta deska se jmenuje Arigato. Což znamená japonsky děkuji, že ano? Ano. Já jsem vzdělená. Připraveno, do azijské restaurace, ne? Já jsem se koukala na anime, když jsem byla no. Nicméně, proč jste se rozhodli pro tady ten název zrovna? No, k tomu se váže takový poměrně dlouhý příběh, bude často vysvětlit. Bude čas, ano, určitě, jo, tak tady vidíte takové zlaté žíly a to vlastně znázorňuje misku. Jo, vy rozbijete misku a pak oni vlastně Japonci dělali to, že ji lepili zlatem, takže vlastně opravovali jako starou věc, ke které měli nějaký vztah, protože prostě tu věc měli rádi a tak dále. No a ta myšlenka se nám líbí jako v tom, že vlastně vdechujete nový život těm starým věcem a zároveň vzniká něco, co má vyšší hodnotu než ta původní věc, takže je to taková myšlenka stojící jako v opozici toho konzumního rychlého světa, že něco rozbijete, tak šup do IKEA si koupit prostě nový talíř. Takže vlastně je tam nějak vyjádřený ten vděk a vlastně slovo děků tak nějak dost jako souvisí s tím vděkem, takže my vlastně tou deskou děkujeme fanouškům za to, kam nás za těch 5 let dostali. Tak krásný příběh. No Simon by určitě dodal, že se to dá aplikovat i na lidskou duši, takže když si jako neseme různé šrámy v životě, tak prostě co tě nezabije, to tě posílí a vše špatné, co se děje, tak se děje z nějakého důvodu prostě, který třeba zrovna nevíme ještě, takže prostě pokud vás něco bolí, tak to určitě prebolí. Jo, Simon je takhle citově založen. Ano. A jinak ještě jen doplním, že ta technika se jmenuje Kintsugi. Kintsugi, vlastně ano. Japonské Kintsugi. Jak dlouho vznikala tahle deska? Nebude to podle mě rychlo kvaška? Dělali jste dlouho, že? 2 roky. My jsme vydali poslední desku Konnichiwa a poslední a zároveň první vůbec na podzim 2017. A teď vlastně na podzim 2019 vydáváme tohle, takže 2 ročky. 11 písniček jsem viděl, ano, je to tak? Ano. My tam máme takový speciální dotaz od našeho hudebního producenta, protože máte tam akustickou verzi Chci tančit, což je vlastně písnička ale z minulého alba a našeho dramaturga by zajímalo, proč teda písnička z loňského alba je na letošní, nebo loňského, předloňského, posledního alba, je na letošní desce. Tak je to tak, že my vlastně vždycky na té aktuální desce vždycky nějakým způsobem předěláme nějakou z písniček z té předešlé desky. V případě první desky, protože jsme měli jakoby takovou nultou desku EPčko, tak tam jsme předělali Dítě robotí, vlastně udělali jsme remix a v tomhle případě jsme vzali Chci tančit a udělali jsme to v takovém komorním, krásném, symfonickém pojetí. Symfonické bez symfoniáku. Ne, ale já jsem to slyšel, už měl jsem tu čest a skvělá věc, takže myslím si, že za mě dobrá volba, rozhodně. No a když tady takhle hezky
Když tady takhle hezky mluvíme o tom albu, tak si myslím, že by stálo za to vyhlásit konečně tu soutěž, o které jsme tady mluvili na začátku. Ano, kluci byli tak laskaví, že dvě desky přinesli. My nebudeme hamižní a ty desky vám rádi rozdáme, milí diváci televize Očko, ale nebude to zadarmo. Máme soutěžní otázku. Ano, říkáš? Soutěžní otázka zní, doufám, že ji řeknu správně. Kontroluji. O čem je poslední, nebo co je na posledním příspěvku kapely Miraj na jejich Instagramu? Instagram Miraj Music, tam se podívejte, zjistíte, co je poslední post, co je na něm vyobrazeno, no a tu odpověď píšete na náš soutěžní formulář na www.očko.tv. Během celého mixéru můžete hledat, odepisovat, my na konci dnešního dílu oznámíme dva vítěze, kteří získají nové desky skupiny Miraj a Arigato. Samozřejmě. Ano. Ještě nevyhráli, ještě netleskejte. Ještě ne. Samozřejmě o desce budeme mluvit i nadále a budeme vás lákat na to, aby se vás zapojilo co nejvíc, protože si myslím, že to určitě stojí za to. A taky si samozřejmě Miraje poslechneme za chvilku živě. No ale teď si dáme jeden videoklip singlu, který právě na nové desce je. Je to vlastně zatím nejnovější videoklip, který se jmenuje Hometown. Tady jsou Miraj v mixéru na Očku. Videoklip Hometown na Očku v rámci Mixer Show. A ti kluci z videoklipu, které jste viděli, sedí tady na sedačce. To je úžasné. Dobrý den. Jsme moc rádi. A navíc podepisují CDčka, které vy dneska můžete vyhrát. Takže to CDčko, nebo ty dvě CDčka, získávají mnohem vyšší hodnotu. Připomínám, že se ptáme na to, jaký je poslední příspěvek kapely Miraj na jejich Instagramu, respektive co na tom příspěvku je zobrazeno. Odpovědi pište na našem soutěžním formuláři na webu Očko.tv. Ano, ano. A mě už by hrozně zajímalo, protože už jsem se na to chtěla zeptat předtím. Vy na tady tom albu máte spoustu hudebních žánrů, které se vám tam tak jako prolínají v podstatě. R&B. A zajímá mě, co je ukulele pop. To vlastně jako je písnička Jahoda, která je sedmička na albu a vlastně jsme nevěděli, jak to jako pojmenovat. Taková normální jako popová písnička, bych řekl. Aha. Ale vlastně tím, že se pojí s Havají a tím, že v únoru jsem byl na cestě kolem světa, tak nějak ten příběh jako a ta inspirace pochází z Havaje a je taky, protože jsem si nakoupil ukulele, na který se pak takový ten song nějak jako dopsal, tak vlastně jako strašně cítím jako tu asociaci na ukulele a zároveň to popová písnička a zní to líp než prostě obyčejná pobroková písnička, tak jsem řekl ukulele pop. Kapela, která si dělá vlastní hudební styl, to se jen tak nevidí. To je krásný. No a kolik vlastně těch písniček vzniklo přímo na tom Havaji? Byla to jenom tady ta jedna nebo tohle. My jsme to vlastně tu Jahodu rozepsali s Fidějou v Ladronce a akorát jsme nevěděli jako co do slok, protože ten refrén byl jakoby tak krásně jakoby debilní. Já jsem si říkal, ale musíme to jako něčím jako vyrovat. Zpívá život je pohoda, život je fajn, život je jako jahoda, co ti našle, hačku daj. A teď si říkáš, ježišmarja, to je úplně jako úlet, tak pojďme ty sloky napsat nějak jako seriózně nebo něco. A jako už se to nedařilo to tam nějak dotlačit. Třeba jedna verze sloky byla du, po ulici, du, neznám nudu. A prostě no, jako debilní verze prostě střídala ještě debilnější verzi, takže jsme v podstatě nějak jako skrz tu Havaj našli jako krásný příběh, se kterým vlastně ten refrén, který už byl napsaný, krásně jako spojil a bylo to hotovo. Já si teda myslím, že v jednoduchosti je síla, což možná trošku ukázal i single Když nemůžeš přidej, což je taky jako jednoduchý úderný slogan. A na Jahodu se těším, až bude single. Ale obecně, většinou si autor textu a hudby ty? Nebo jak si to dělíte v kapele? To podle zásluh je to vždycky. Podle zásluh. Podle zásluh, ten, kdo prostě... Kdo si zaslouží, může psát. Kdo nosí prostě bedny po koncertě. Ne, kdo mu je nádobí. Když nosíš, máš třeba jakoby 2%, že nosíš, nemáš nic. Podle zásluh, no. Ne, tak jako hodně jsem psal já a hodně se strašně moc podílel vlastně i Fidia, ten producent, mm-hmm. Ondra Fidler. A vlastně jednu písničku, tu čtyřku na desce, i přesto všechno, to je černý kůň celé desky pro nás, tak na té se podílel i David Stipka. Mm-hmm. To jsme jeli do Krušných hor a prostě na chatce jsme 3 dny popíjeli kvalitní čučo a prostě jsme přeli písničky a jedna z těch písniček je tohle a myslím si, že to je jako super pecka. Je na tom CDčku ještě někdo s váma ve featu? Je tam nějaký host? Benny Crystal. Je tam Benny, který teď vyprodal loutučko, tleskáme. A protože my jsme jako do dneška, no, do téhle desky nikdy neměli žádný feat, to je úplně jako premiéra s featováním. A to je pravda?
No. A vlastně to, my jsme měli dva dny před deadlinem desky. Ta písnička byla napsána, zase byl refrén a prechoru, zanemili jsme jako sloku, protože zase jsem něco napsal, jim se to nelíbilo, že to prostě jako blbý. A tak jsme řešili jako fita a nakonec řekl Fíďa, že... Bena. Tak jsme k němu šli domů, prostě on mě tam dvakrát jako zničil v brazilském jiu-jitsu. Takhle lusknul prstem a jsem ležel na zemi v bezvědomí. A tak jsme si dali pivko a najednou jako jsme to přeli a bylo strašně jako super. Ben, bylo to strašně jako inspirativní a pak jsme šli do studia a bylo to upečeno. A mimochodem, když jste zmínili Bena a O2 Arenu, byli jste tam někdo se podívat? My jsme zrovna hráli nějak. Jste hráli. Dobře, tak druhá otázka, kdy budete mít vy O2 Arenu, chlapci? Veď chceš 24. To se bude přesně 2024. Bude to 17. prosince 2024, jo? V 19 hodin a 4 minuty. Ano. Jestli 17. nevím přesně, ale... Ne, dobře, ale tak 16. jako máme sen, že by třeba jako k 10. výročí kapely 2024, protože 2014 vznikly, že by to bylo fajn. Vítejte zpátky v našem studiu, je tady kapela Miraj. Pánové, máme soutěž, jmenuje se to Rychlo otázky. Asi víte, o co jde. My dáme rychlou otázku a vy musíte dát rychlou odpověď. Co vás napadne jako první, říkáte? No. Dobře. Od koho začneme? Zprava z... Takhle tu naber. Od nejmladšího. Ne. Od Tomíka. Dobře, tak Tomík, první otázka. Tak, jakou největší lumpárnu si udělal? Ty jo, jsem furt opisoval ve škole. To není moc velká lumpárna. Simon, Simon, v kolika letech si dal první pořádnou pusu holce? V 17. Dobrý. Mamka. Ne, kecám, asi 15. Tak, jdeme dál. Jakým hrdinou si bych... Co mi je? Jakým hrdinou si chtěl být? Tak Superman, to je jasný. No tak to je jasný. No. Miraj, to je taková zajímavá otázka. Zažil jsi někdy paranormální jev? A to stačí odpovědět jakoby jednoslovně, ale, a pak už se v tom nemusíme nimrat. No. Ale i tak ne. Díky. Řekni aspoň jeden dobrý čin, který jsi udělal. Bavíš se s něčím na zahradě. Kluci, čas nám vypršel, ale já si myslím, že by byla škoda, kdybychom to nedojeli. Můžeme to dojet, režie, ty otázky? Ještě ty opár. Jo, na Simona vychází hezký otázky. Jakou výmluvu by si použil na rande, ze kterého chceš utíct? Potřebuji si odskočit. A zdrhl bys prostě. A utekl bych, když se nevrátil. Díky, to je tak zajímavý. Co bys si řekl ty, Michaele? Ty jo, nevím. To je těžká otázka. Byl jsem žena. Evidentně jsi to nezažil ještě. Nezažil jsem to, no. Nezažil? A na co by se vymluvil Miraj? Že musím posekat zahradu. To je skvělá výmluva. Co by bylo třeba... Babička čeká, já musím posekat zahradu babičce. I kdyby bylo venku minus 5 stupňů a mráz. Jasný. OK, kluci, díky za upřímné odpovědi. Dáme SMSku, pojď. Tak ahoj Očko, zahrajte prosím song od Marshmallow a Bastille, jmenuje se Happier. Díky moc, Dominik. Dominiku, je to tady pro tebe. Skupina Mira je naším hostem v rámci pondělního Mixer Show na Očku. Kluci, my jsme jenom tak lehce naťukli tour, která je před váma, která se rozjede v listopadu, tuším. 15. listopadu. 15. listopadu. A ty zastávky jsou, já vím Brno, vím Ostravu. Praha. Tam celé turné končí ve Foru Karlín. A Herálec. A Bratislava. Taky. A Bratislava, jedete i na Bratislavu. Takže tady to máme mimochodem. Celý to odpálíte v Hradci teda, jo? Mm-hmm. Ano. V Herálci. Herálec. Aha. Takhle jakože? No ne, spíš Vysočina. To je Žďár nad Sázavou. Sázavou. A dokonce, pardon Aničko, jenom vím, že některé štace a místa jsou tak úspěšné, že jste přidávali druhý koncerty. To je případ Brna. To je případ Brna a tím to končí. Ale v Ostravě není, jo? Některý Brno. Jako v Ostravě regulární jako hala. Aha. Jak ona je vyprodaná už, já nevím, 2 týdny, ale báli jsme se, že prostě... Že třeba bychom tu druhou jako nedali, tak jsme jeli na jistotu, protože je možné, že na jaře pojedeme nějaké další. No, ale kdo?
No jak se připravujete na turné? Už máte rozpis zkoušek a furt trénujete? Nebo... Máme jako rozpis zkoušek. Já jsem to psal do Google kalendáře, ale prostě máme jako problém v tom, že se to zobrazuje jenom mě. Už se to objevuje. Tak máme rozpis zkoušek. Zkoušíme, a ono je to sranda, že vlastně nacvičujeme písničky, které jsou na té desce, která už tady teď není. A vlastně tím, že ta doba je taková, že přijdete do studia, nahrajete synťák, beat, něco, triangle, saxofon a lesní roh. A pak vlastně člověk to musí zahrát naživo a jako člověk zjišťuje, že vlastně jako neví, jak to má zahrát, takže teď jako řešíme, jak vlastně ty songy zahráme live. Mm-hmm. Učíme se hrát to, co jsme nahrávali. Tvořili, takže... ano. Dobré. Mimochodem, kde máte zkušebnu? Protože vím, že Miraj už je poměrně často v Praze. Vy jste jakože okolí Frýdku Místku a tak dál. Je teda vaše zkušebna ve Frýdku Místku? Ano. A teď máme čerstvě zrekonstruovanou, takže a to je to, jak nebyrou. Tam vzeli, tyjo, ten tam to maloval. Stropy. Ježiš, jak si zanadával? Čtyřmetrový strop. No. Takhle vysoký strop. Je to vysoko. Je to strop. Rádi přijde. No my umíme na nástroje. Anička říkala, že by se chtěla naučit na kytaru. Kdo jí to naučí, chlapci, od vás? Já z první žáško začal chodit, takže... No nicméně, abych se ještě vrátila teda k tomu turné. Ale prosím tě, to je dobrý. Velmi zajímalo, jestli tam bude nějaký host nebo něco jako úplně special, co byste tam třeba mohli prozradit. Na co se můžou fanoušci těšit. Speciálního hosta a můžeme prozradit, že vlastně byl členem naší kapely a v rámci turné se stane na krátkou... Zázrak, ano, kouzlíčko a zjeví se vlastně na pódiu a ti zasvěcenější ví, kdo by to mohl být. Já teď jako přemýšlím a vůbec nevím. První rok a půl hrál s táma někdo jiný, no? Ano. Ty brďo, to byla dobrá kvízová otázka normálně. To je kvíz. Kdo je bývalým členem kapely? Pan Rychlá. Vyhrál s váma. Rychlá otázka. No tak to se necháme překvapit. Já bych se možná ale od hudby na chvilku oprostil, protože vím, že hodně hrajete, teď jste nahrávali album, ale i celkem rádi cestujete. Kde jste byli nedávno? Já jsem zahlídl nějaký fotky společné, kapelní, že jste vyrazili do zahraničí. Byli jsme se podívat na velkou čínskou zeď. Super. To jsme nevěděli, že čínská zeď má asi 8,5 tisíc kilometrů, že to jako neskutečně dlouhá záležitost. Simon, tak to se divím. Je to div světa, protože jsem řekl, tak to se divím. No a kromě toho jsme v Číně jako poznávali tu kulturu. Je to fakt jako rozdíl, prostě trošku bych řekl, doufám, že se nikoho nedotkne orwellovský svět, protože tam mají ti občany mají svoje body, plusové a minusové bodíky a podle toho, jestli třeba mají jako kladné skóre nebo záporné skóre, tak třeba, když má někdo hodně záporných bodíků, ale to je v detailu, to nejde vidět. Ano. Simon cenzuruje tady. Já myslím, že budeš cenzurovat ty prsty, aby cenzuruješ břicho svoje. On se dívá jenom na sebe. Jo. Měj tam dobré jídlo, no. Nejde to poznat, buď v klidu. Dobré nudly. No tak podle toho skóre vlastně třeba, jako třeba nemůže jezdit metrem, když dělá jako hodně bordel prostě venku na ulici a podobně. Jo. My jsme málem neodletěli, jsme letěli zpátky, jak hokejisti 98 z Nagana. Byli jsme jako značně veselí a my jsme totiž přijímali, to nemůžu říct, ne, to je jedno. To. Ale kromě toho jsme strašně moc nakupovali, třeba Simon dovezl 18 párů bod nebo kolik a koupil si další kufr navíc. A tyhle jsou originál, jo? Aha. No, a čínským jakoby tématem number one je smlouvání prostě v obchodě. Oni tam smlouvají prostě úplně všechno, třeba i vodu v supermarketu jsme smlouvali. Neuvěřitelná věc. Mm-hmm. A úplně nová fráze, která je jako legendární tam z výletu v Číně, je, že jsme šli do obchodu a teďkom tam, to byl takový eňoňuňo, hogofogo, vytuněný prostě obchod, jako tam měli lepší fejky, jo, a my friend, like, it's a little bit more expensive for you, but it's original fake. Original fake. Takže oni tam měli original fakey, třeba tady tohle original fake. A je to i tyhle brýle, v podstatě všechno, co na mě, takže flexíme.
Original Fake je skvělý teda. No kluci, my se k cestování určitě ještě dostaneme, protože kapela Mira je tady s námi dneska až do konce dnešního Mixer Show, ale já jsem se chtěla zeptat, co nám za chvilinku zahrajete? Zahrajem vám srdcerivný song, který jsme napsali v Krušných horách s Fíďou a s Davidem Stipkou na chatě, kterou už prodali, tak si tam asi už nikdy nevrátíme, což je mi velmi líto. A je to vlastně první song, který vznikl takhle v rámci jako hodně jako kolektivního songwritingu, což je jako disciplína, která dost tvrdší v poslední době, ale my jsme jako s tím teprve začali. Vítejte zpátky v Mixer Show, sedíme tady zpátky na našich gaučích a jdeme se bavit o zajímavých věcech. Já jsem se chtěla zeptat, my jsme tady před chvilkou řešili vaší cestu do Číny, ale vy se chystáte na Bali, je to tak? Je to tak. Ještě nejsme zabalení, ale... A jak se tam chystáte, nebo jako celá kapela tam jdete na dovolenou, nebo za nějakým jiným účelem? Já tam něco cítím, něco bude. Tam. Co ve větru. Takže chlapci, ven s tím. Půlce října, tam jdeme točit klip k písničce Jahoda. Jahoda. A vlastně to poprvé, kdy takhle vyjíždíme s kapelou jako na dálný východ, nebo vůbec do zahraničí, takhle ve velkém. Kromě té Číny, jako točit klip. Poprvé točíme prostě klip takhle, protože když jsme točili Pojď za pomenem, tak jsem tam jel sám do toho Japonska. Do Londýna jsme jeli vlastně všichni, že? Ano. To je kousiček tady vedle. Ne, to je takový fake, protože v tom klipu Oči jsem vlastně jenom já a potom tam je vlastně ta část, kde hraje celá kapela, to je točené v dolní oblasti Vítkovic, takže, ale ono tak strašně vypadá jak Londýn, že vlastně tomu lidi věří. Jo, Vítkovic jim se říká takový malý Londýn. Vlastně. Je to známé, ale je to tak. No a proč jdete nahrávat ten klip zrovna na Bali? Jste se jako řekli, no tak to spojíme s tím, že tam je krásně a užijeme si to tam, než aby jsme jeli někam třeba. Nevím, no, tak ta španělská, tak nějakou exotiku větší? Ta písnička Jahoda vlastně jako je na té Havaj... Už jsem to říkal, tam přijel jsem to zkusený. Jo. Little Beach jsem říkal. Jo. Všechno jsem říkal dneska. Little Beach, nahatí lidi. Ty vrdě, to tady to jsem říkal. Nahatí lidi říkal. Nahatí lidi bych si pamatoval. Jo. Jak on to zavětřil. Tak vlastně na Havaji ostrov Maui a na ostrově Maui je Little Beach, taková krásná pláž, kde se prostě jde přes skaliska, asi 2 kilometry a toto, takže tam lidi jako je moc nebývají, takový ti klasičtí turisti. A vlastně to je magické místo, kde je spousta nahatých lidí a vždycky v neděli, každou druhou, třetí neděli vlastně v měsíci, se vlastně jako scházejí na té Little Beach, jsou tam nahatí, hrajou na bubínky, na kytary, skáčou kolem ohně a čekají na západ slunce, který tak jako by, řekl bych, až jako šíleným způsobem, jako domorodým, jako by oslavují. A fakt jsou všichni nahatí a tím pádem jako pro nás, co jsme tam přišli a ten náš kámoš, ten nás tam přivedl, tak nám vůbec neřekl, jako, co čekat. Tak to bylo úplně jakoby crazy a vlastně na ten poput potom jako vznikla ta písnička, nebo se dopsala ta písnička Jahoda. My jsme si říkali, musíme tam, ale přišlo nám zase blbý tam jakoby natáčet ty real lidi, ty jako naháče a narušovat ty jejich rituály. Jo? Takže... Ale něco podobného v klipu Jahoda teda bude. No a on se ozval, Ondra Kudin, Rejža. Na hatí budeme mladit. Asi ne, na hatí. No. Tak bychom museli ještě jo zapracovat. No, já rozhodně. On se ozval režisér jako Kudin, že bude na Bali, že to prostě natočíme na Bali, že to tam jako docela zná, tak vlastně budeme jako fejkovat Havaj na Bali. OK. To je jeden velký original fake. To správně, to jsme se dostali zpátky k té Číně. My se zpátky dostaneme za chvilku k dalším tématům. Teď dáme další videoklip, který si vy píšete. Už za chvilku budeme v rámci Mixer Show na Očku vyhlašovat 2 výherce, kteří získají z Brusu nové CDčko skupiny Mirai, CDčko Arigato, navíc CDčko podepsané. Ty alba tady máme 2, takže 2 výherci už za chvilku. Ta soutěž se týká taky vašeho Instagramu. Já se chci zeptat, vy máte samozřejmě každý své osobní Instagramy, ale kapelní Instagram Mirai Music, kdo to spravuje? Máte na toho někoho, nebo si to děláte sami? Tak ten většinou spravuju já, no. Tomík? No. Super. Ale můžete i vy ostatní. Není to zakázané. Líbí se ti? Ne. Líbí se mi moc. Vlastně jsme to jako průběžně dělali skoro všichni, ale Tomíkovi to šlo nejlíp, tak jsme mu to svěřili. On je nejmladší, on na to má nejvíc času teď, že asi? Přesně tak. To se běhá za holkama, je divočák.
Nechal jsem to hezky vyhnít. Dobře, no tak posuneme se dál, vidím, že to mi k tomu nemá co říct. Chtěli bychom se dostat taky k hraní, protože vím, že vy hodně koncertujete. Vy jste momentálně jedna z nejžádanějších kapel České republiky. Loni jste během roku, rok má 365 dní, tak loni jste během toho roku měli 200 kolik koncertů? Ne, 170 třeba. Jo, jenom. No, jenom. A ještě 160. Jaký drobný. Oficiálně 170 třeba. Kilička. Ne. No a na jaký koncert nejradši vzpomínáte? Kde se vám nejvíc líbilo? Tento rok nebo minulý? Ne. Tento rok. Za mě Otvírák asi byl takový. Otvírák byl super a teď z těch posledních Vinobrání bylo super. Loni Mělnické Vinobrání. Ještě Colors byly teda boží. Colors byl super. Doma. No, Evem City Fest byl taky fajn, co kluci. Jo? Vím, že máte teďka takovou zálibu. Začal to myslím Miraj a postupně chodíte všichni ostatní. Stage diving, že skáčete do lidí. Dopadne to vždycky v pořádku nebo už tam byly nějaký bolíky? Já jsem jednou ztratil obě boty. Doplul jsem bez bod, no. No. Pak ještě i ponožku tam házel. Ponožku taky, ale to jsem hodil a vlastně nikdo ji nechytal. To je překvapení. My jsme tady nedávno měli skupinu Opět a Radeček a ti vás chválili, že vaše koncertování se prý jako už bylo dobrý kdysi, ale že teď jste to posunuli ještě na vyšší levely. A možná je to díky tomu stage divingu. Každopádně pilujete to nějak, nebo to je prostě improvizace, co se děje na pódiu? Jako, myslím si, že z půlky improvizace, co se týče tady těchhle jako stage divingových blbostí a pak jako co se týče toho playlistu a těchhle jako různých bubenických srandiček, tak to asi jako pilujeme. A už jsme jako párkrát jsme propluli i jako na zem, no. Je to jako riziková záležitost. Říkáme tomu kapučíno. Kapučíno. Takže jako kostka cukru zajede. Projedeš a pomalu se potápí. Tak. No, pomalu. Nikdy přitom třeba kopneš kolenem do hlavy někoho. Je to takový divoký, no. No, to se všem omlouváme tady za tyhle ty úrazy. Tak. Vás krom toho turné teďka v nejbližší době čeká co, kde vás můžeme vidět, vaši fanoušci? No, vlastně my jsme teď hráli furt, takže teď potřebujeme nacvičit věci jako na tour, takže tour jsou vlastně nejbližší koncerty. Teď to byly vlastně ty poslední, co jsme odehráli, že jo? To bylo teďka víkendu. To je víkendu a fakt jako teď se chcem čistě soustředit na tour a potom o Vánocích možná ještě nějaký rozsvěcování vánočních stromků, to milujem, tam je vždycky minus 8. Tam smrznou ty prsty pro kytaristy a hlavně basák je to docela jako tvrdý. Jednou jsme hráli, jsme vítali olympioniky, co přijeli z toho Pyongyangu a bylo třeba minus 17 a to bylo teda jako, že ten ohřívák vůbec necítí. Že ty ohříváky jsou úplně na nic, protože ta kytara si zvykne na nějakou teplotu minus 17 a pak přijdeš k tomu a najednou to udělá prum a prostě rozhlazený. Hraje to jinak úplně. No. No nicméně, jdete na to Bali, tak tam se aspoň nagřejete dopředu na celou zimu snad. Tam se nagřejeme. A když jste zmínili olympioniky, tak pojďme se dostat třeba k nějakým koníčkům, ať vás diváci poznají i jako z osobnější stránky. Nějaký sporty máte rádi, nebo co děláte, když máte volno? Tak pojďte, kluci. Já občas hraju tenis s kámošema. Aha. To jde vidět podle ponožek, to jsou tenisové ponožky. No, tak občas si zahraju tenis, no. Dokonce s Mirajem jsme si zahráli v Číně i tenis, tak to bylo fajn. International match. Takže pánové jsou v žebříčku ATP, jo? Japonsko versus Česko si zahrálo v Číně. No, Havířo versus Friedrich. Simon? Já mám nejradši sport asi... Gaučing? Jak by ležení ve výřivce. To je můj oblíbenější sport. No. Michael? No. Já jsem takový domácí typ, jako no, já nepotřebuji nějaké posilovny a takové, takže cvičím dost doma. Mm-hmm. Nebo třeba, když je prostě léto, no, tak prostě, že se běhá, jezdí. Teďka třeba bylo jako méně času, že k tomu hraní, ale rád bychom se k tomu vrátil. No. A teď teda začínáme nějakou posilovnu, takže je to fajn. No. Já si myslím, že přišel čas. Já jsem taky domácí typ. Dobře, tak to jsme přišli. A je nejvyšší čas, Aničko. Ano, že je nejvyšší čas. Já si myslím, že nejvyšší čas oznámit, kdo vyhrál dvě CDčka, dvě nový alba kapely Mirai. A musíme teda zmínit, že kluci nám tu soutěž malinko zkomplikovali, protože my jsme zmiňovali, že... Otázka je, se stalo. Který post je poslední na Instagramu kapely
byly Miraj, respektive co je na tom poustu. Do poloviny mixéru to byl poust s albem, ten žlutý, tento. Jenomže potom kluci udělali tak skvělou fotku, že ji akutně potřebovali na Instagram dát, takže tam dali fotku Miraje, takže my bereme vlastně obě dvě správné odpovědi. Bereme odpověď album Arigato i Miraj. Obojí je správně. Tak, jsme dostatečně napnutý na to, abych řekla, kdo to vyhrál. Jo. A výhercemi se stává Klára Matějová a Ondra Poláček. Bravo. Ano, správně. Moc gratulujeme, kapela Miraj tady zůstává. Ještě si dáme poslední živý song, tak nikam nechoďte. Za chvilku jdeme hrát živě s Miraj na Očku. Děkujeme vám za krásný zahrání. Děkujem. Kapela Miraj, jejich single Hometown. Mimochodem, chlapci, jenom taková zajímavost. Já koukám na YouTube, kde máte taky videoklip k tomuto songu Hometown. Vám chybí asi 34 tisíc do 1 milionu. Jste strašně blízko. Za krátký čas, za měsíc a nějaký týden, což je fenomenální. Tak chceme apelovat, diváci Očka, jakmile skončí mixer, což je za chvilku, tak klikněte na YouTube na single Hometown od kapely Miraj. Kdyby dneska ten milion padl, bylo by to fajn, ne? To by byl mejdan. To byste se možná výjimečně i to výjimečně. Oslavili. Tento non. Zivočili, přesně tak. Budeme držet palce. Jinak pojďme v závěru zrekapitulovat termín. Tour, ano. Jestli víte. 15. Herálec. 21. listopadu Bratislava. Pak je Brno. Ne, Ostrava. Je Ostrava, ne další den. 22. 26, 27 je Brno a 3.12. je Forum Karlín. Yeah. No tak to se máte určitě na co těšit. Mimo jiný si určitě poslechněte novou desku tady Mirajů Arigato, o který jsme se dneska celou dobu mluvili, protože určitě stojí za to. A no? Arigato. Arigato. Chlapci, mimochodem, vaše nástroje jsou úplně speciální. Máte je pojmenované, taková jako na odlehčení na závěr. Máte vaše nástroje pojmenované? Tak Tomík má Jaguára, to je vše pojmenovaný. Já říkám Čokoporno. Čokoporno, hezky. Simone, tvoje bicí? To je Gandalf. Gandalf? A to je Hana. Hana. No, my vám ještě jenom moc děkujeme, užili jsme si to tady s váma, doufáme, že i vy jste si to tady s náma užili. Byli jste skvělí, děkujeme za návštěvu, snad se znovu někdy uvidíme a zítra se tady na vás bude těšit Milan s Nikolou a zároveň i youtuber Dominik Port, který tady bude mít premiéru svého nového videoklipu. Mějte se krásně, děkujeme, že jste koukali, ahoj! Čau!